Tak a teď... Byl jsem donucen, počkej. Děkuji. Ne, počkej. Tak dobré ráno. Vítejte u dnešního videa, dámy a pánové. Ano. Jsem udělat snídaně akorát. Jo, jdeme si teďka akorát udělat snídaně, já jsem se takhle nakrájela tady žitný chleba, to úplně totálně miluju, to je moje oblíbená snídaně. A ještě si k tomu vždycky dám tohle, teda k tomu. Ne k tomu, na to si vždycky dám smetaní to. Už jsem to měla myslím v minulém videu, že jo. A to totálně zbožňuju. Mám spíš to, nemám to spíš jakože chleba se smetanitem, ale spíš jakože smetaní to s chlebem, protože mám ráda, že tam toho mega hodně. A Tomáš si dělá tady. Tohle jak víte z nějakých prvních videí už, tak tohle tomuhle jsem říkal. Jak? Pište do komentářů. Snídaně šampionu. Tvaro, víno a dneska i kostníka. Tak já už si tady čelíkuju se snídaníčkou a Tomáš si ještě dělá kafe, takže já tady na něj čekám. Budu mít úplně napomenou snídaní totiž. A budeš už jí mít hotovou? Ještě ne. Tak jsem to už nevydržela a už jim. Problém s hlasou. Tak to je masakr. Díky. Vítám se. Takže se jdeme společně najíst už. Ty už jdeš se mnou spíš dojíst, jakoby. Tak tady probíhají přípravy na natáčení. Ano. Takže zase klasický transition. Klasický transition. Takže koukněte se na Iminku teď. Koukni se na mě. To. Sluší ti to? A jsi teď za chvilku. Prý sluší ti to. Sluší. To. Ty nepotřebuješ make-up, že jo? Takže to říkám pořád. Tak transition 3, 2, 1. Who's there? Ne. Who's that? I think that's the Victoria's Secret supermodel. A teď přichází část videa, na kterou se já mega těším. Přeprosila jsem Tomáše. Byl jsem přesvědčen. Ano, přeprosila jsem Tomáše, abych mohla udělat skincare. Protože je to podle mě mega důležitý u kluku, protože kluci tolik nedbají na svém obličeji a tolik si ho nemejou a nečistějí a tak dále, takže tam máš určitě nějaký zanedbaný věci. Určitě. Takže jsem takhle to vysvětlila Tomášovi, že je to potřeba udělat a on mi na to kejvnul, takže jsme se rozhodli. Já to dělám kvůli videu, ne kvůli tomu, že bych to potřeboval nějak, samozřejmě. Ale potřebuje, takže jakoby... takže jakoby... On mě úplně drží tady, abych k němu nešel. Takže jsme se takhle domluvili, že jo, zlato? Ty ses domluvila, labiu, a? Že to jdeme udělat a já se na to hrozně těším a my vám to tady natočíme. Těšíš se? Jo. Uvidíš, že se pak budeš cítit úplně novej. Jo, tak bomba. Tak, Tomáš už tady přišel do mojí beauty salonu. Jsem takhle poslouchal, když se Amy povídala s mamkou, aby jí poradila, co všechno tam má být, takže jsem hodně bojím. To bude dobrý. Úplně prej. No, pak tou čepelí to dáte pryč a já... Ne, to zní jenom tak době, ale... Tak usekneš tu kůži a bude v pohodě. Ne, ono to zní špatně, ale to právě to budeš mít docela příjemný. Já bych úplně chtěla, aby mi takhle někdo udělal beauty den. Tak, vlastně si tohle. Musím. Jo, musíš. Protože by ti tam vadily vlasy. Takhle ne, zlato. To neuslyším. Dobrý. S takovou hezkou mašličku. To je konec. Tak, první krok bude, že si umejš obličej touhletou pěnou. Takže to na ruku napěníš a smeš vodou. Musíš se nejdřív namočit obličej a pak, nebo nejdřív tu pěnu? Nejdřív si namočíš obličej. Počkej, já ti ještě donesu čistý ručník, aby jsi neutíral mi nějakého špinavého. Taky mu vezmem tenhle modrý, aby se aspoň trošku cítil jako kluk. Protože tohle to asi musí pro každého kluka trošku na prd. Ale on je to fakt dobrý, si občas ten obličej vyčistit. Protože klukům se to dělá taky všechny ty pory a tak dále, takže to je docela důležitý z toho občas. To máš už mydlí, šikovnej za to, i to čeho si navedli. Dělám. A tohle to já používám taky, takže to znám. Jo, to používám každý den, protože já ji používám i na to, že jakoby ráno je samozřejmě i na skincare, ale večer i na smývání make-upu, takže je to libový. Tak, zlatíčko, vůbec to nemáš smytý, takže si to ještě umyješ. Kde to nemám? Všude. Na očích, na tvářích, na bradě, na čele. Aha, já už to už dám tím, ne, ručníkem. Ne, to smej ještě. Tady jsem ti donesla čistý ručník, no. Modrej. Oh, to je Tiffany. Druhý krok, na ten se hodně těším, a ty bys měl taky, no jsou tyhle ty dvě masky. Tahle ta je, že ti vyčistí pory, takže tu ti dáme sem, na čelo a na bradu. A na tváře a na tady okolo ti dáme tuhle bílou. Že bude jak panda. Budeš jak panda, no. No ty mají černý nos na tady. A to není černý, budeš mít žluto-bílý. Aha, nevadí. Ale i to bude hezký, tak jdeme to nanést. Takže ta žlutá, kterou dáme na ty pory, to je ta, co vytahuje ty pory a tak a vyčišťuje. Ta je takhle úplně žlutá. Je to úplně libový.
A druhá, to je ta bílá, to je ta, co je spíš takovej scrub, se škrabne tu kůži, která je stará. Ale a už cítím, je... že se mi to zanáší vzduchem. Musíme rychle. A ta je takhle bílá, tam už je sice docela málo, protože tu používáme. Jdeme dát tu žlutou první, no. Umyla jsem si ruce, protože hygiena musí být, že jo. To zvládneš, lásko. Vidíš, že to bude fakt příjemný. To se musí být taky smývat vodou, nebo? Jo, vodou. To se tam přilepí? Ne, jenom to stvrdne. Já vím právě. To je vlastně hrozně těžký, ty, že ty máš fousy. Musím oholit? Ne, v pohodě. No to je konec. Většinou mě úplně vadí takový pocit, že mám něco na obličeji a nemůžu se tam poškrábat. Část druhá. To voní jak bombony. Tak dámy a pánové, už jsem dvoubarevný. Bílo-žlutěs. No ukaž, jak je to hezký. Dobrý. Bomba. Tak už nám uběhlo asi 10 minut, takže si to jdi smejt, protože už mu to trošku zatvrdlo. Že si jedí tady nos hrozně. No tak si to jdi smejt už, asi jdi do sprchy, protože to budeš muset smývat díl. A já mám bílý tričko a takhle tohle na obličej, takže challenge accepted. To nedám. Tak, si to smyl, už je zase oblečený v pořádku, bez masky. A teď ti uděláme tonikum. Tonikum? Tonikum. Takže to znamená? To znamená taká vodička, protože ti budu udělat ultrazvukovou čepelí, takovej jako... To je ono, už je to tady já napadá. Tak je... a bude vymalován. Ne, to je na to, aby se dostaly ty pory ven. Ale... A tak je přitáhne zvukově. Ale na to právě potřebujeme to mít trošku mokrý ten obličej. Takže buď to můžeme namočit tonikem nebo vodou, takže my to první máme tonikem a pak když tak budeme malinko doplňovat vodu. Takže jdeme na to. Co na to mega zvědavý, proč je takový to... jak se dávají pryč ty černý tečky v odsaď takhle, jsem nikdy v životě si nedělal, takže i mi úplně říkala, že to bude úplně extrémní bordel, tak já úplně doufám, že to bude úplně satisfying, když se tak vyndá všechno. Ale moje pletím si myslím, že je taková jako speciální, takže uvidíme. Tak mi držte palce, i mi měde sejmul čepelí teď. Takhle to vypadá, dámy a pánové, jo. Tohle to je to, co budeme dělat první, ono se to vždycky takhle jakoby odpojí. Takhle a místo toho tam dáme tuhle, takže tím budeme začínat a pak jako druhý to vám pak vysvětlím, k čemu je tohle. Zlatý. To je úplně ostrý. Nadeď jo? Dobře. Těšíš se? No, ale první ti uděláme to tonikum, takže takhle tohleto dáme na tamponek. Akorát. Tak zlato. Těšíš se? Bojím se spíš, že to bude bolet. Nebude to bolet. Slibuješ? Slibuju, neslibuju, ale nebude to bolet, no, takže by to nešlo vydržet. Ježišmarja. Ne, jako jenom jako, že to bude možná trošku jako nepříjemný. Jako není to příjemný, ale nebolí to. A neomlím z toho? Ne, neomlíš z toho. Jsem úplně nervózní. Ježišmarja, jak u zubaře. Zlato, to fakt Ježiš. Nebolí, Ježiš. Slibuješ? Slibuju, že to nebolí. Ježiš. Koukej, já jsem projela jenom chvilku. Ó, hustý. Jsem projela, to je dobrý. Já vám to nebudu ukazovat, to je trošku nechutný, ale jakoby... Tak na chvíli jsme přišli na čelo, protože... Na čele to není tak hrozný, to je v pohodě, koukejte. Ale pojď. Kdybyste viděli ten bordel, co z toho vyšel tam. Zase, hele, jako zase, no, jako... jsem taková špindíra. No ne, ale tak to no, má tak každý ukaž... jako pod pletí, no, že jo? Ukaž, že mě to nebolí. Zvládám. Ale vyďárky jdou tím vymačkou ještě líp než normálně. A nějaký tady máš, tak ne, to nezvládneme. Za to zvládneme. Tak, já jsem úplně červený už. Úplně krudov trošku. Nám nedošlo trošku to, že tady po tomhletom tak musíme ještě natočit nějaký TikToky a různý jiný věci. A budu na to trošku červený a doufám, že to ustane. Každopádně jako bolí to trošku na nose, jak jste si mohli všimnout, ale tady okolo to je úplně v pohodě a dobrý. Třeba ale... jakože jediný prostě místo, kde mi to fakt bolí, tak je na nose, jinak je to jako úplně v klidu. Ale fakt jakoby vylezlo mu z toho hodně takových těch hnusárníček, ze kterých potom se dělají beďary. To jsou taky ty černý tečky, které sice vám nevadí teďka, ale za pár dní třeba nebo za pár týdnů vám z toho vylezou prostě beďary, takže pak. To z toho tvoří, takže teďka to máš trošku očištěný aspoň. Teďka ti tam dáme ještě to tonikum do přetrvání. A co ještě dělat teď? Teď ti tam dáme tohleto sérum. A tohleto sérum zapracujeme touhletou galvanickou žehličkou. To už je bez čepele. To už je bez čepele. Takže to dělá takový zvuk jako dun, dun, to uslyšíš prostě. Ale tohleto ti jakoby zapracuje to sérum do toho obličeje víc, abys to měla jako hloubš a ještě ti to ten obličej prokrví. Udělá ti to hezčí strukturu toho. Víc prokrmený než můj nos teď? Že budu celý takhle červený? Uvidíš. Tak. Ne, nebudeš už červený. To bude dobrý. To je spíš ta vnitřní, jakoby tam než vnější. Tlak, tlak. Tak to takhle naberu.
A teďka tam Tomášovi na obličeji. A takhle to tam kápne, ne? To bude to studilo. Tak a to uděláme všude po obličeji a rozotřeme to tou galvanickou žehličkou. Sérum a jdem mě vyžehlit. Vitamin C. Vitamin C. Dobrý? Tak jako vibrátuje. No právě. Schválně napište do komentářů, v jakém videu jste tohleto viděli. Přímo tenhle program. Fakt? A jsme to používali nějaký sketchy. Fakt? No jak to právě řekla. Vitamin C. A ty jsi řekla Vitamin C. Jo. Takže kdo napíše do komentáře správně, ve který sketchy se tohleto vyskytovalo, tak vyhrává zlatého bludišťáka. Teďka to jdu umejt. Teďka tady máme jako final step bude hydrating, hydratující krém, prostě takovej gel krém, takovejhle. A ten je mega příjemný, takže ho používají tady všichni. Budu vyhydratovaný? Budeš vyhydratovaný. Můžu pět lopatku na ty, jakože z toho toho. Pojď nech to lopatka. To mi něco hrozně připomíná ta vůně. On taky župej. Čaj. On čuchá, co by mu to připomínalo a čuchnul si tady. Boží. Puf. Tak láska, ti děkuji za celou proceduru, bylo to boží. Jak se cítíš? Cítím se znovu zrozeně. Že jo. Ještě final. Se trošku z toho spotil až. Ještě final step, jeden poslední. Máme dva final stepy. Jo. Speciální video. Tak, máme tady jednu věc z úplně nový řady a to je tohle. Čekaj, můžu? Zavři oči. Zavři oči. A je to mega příjemný, uvolní se právě. Že je to příjemný. Jak botanický. No, dobrý. Dobrý. Tak, final step je done a my to máme hotový. Ozveme se, až nebudu úplně červený. Líbilo se ti to, že jo, zlato? Ano. Hodně? Děkuju, hodně. Jo? Já cítím se úplně čistě. Cítíš se, no právě, to je ten point. Cítíš se čistě, jo? Ano. Tak jdem zapropagovat nový video. Jo, jdeme zapropagovat nový videjko a pak vám ještě dáme vědět.